počkej chvíli. Tady všechny, no. No, už je to rozježděný. Začátek byl úplně nádherný, tyjo. Všichni jezdili tam. Pak je zde jako místo, kde jsme je koukali, ale já tady mával, ty já říkám, já jsem si na blajku a... Chtěl by to nějaký to? Proč? Já jsem volal náčelníkovi a on řekl, počkej, cuj. Nepiky. A on říkal, hele, mají ty na nás, takže dobrý. Vadí, ale tady se to potom postupně jako... Já vím, ale tady jde. Ježíš, on jede závod, jo. No ale tak... Uhá jedou závod. Ten zrovna, ten to tady profrčí, to bude. Ten chce vyhrát, to je jasný. Nenalitej nebo co? Ne, on nepil, on tady nebyl včera. Jezdí jako blázen. To my víme, že jo. Protože je mu to jedno. To není... A veze Kvakana, ne ještě? Ten je na stanovišti. A jak jsem ho ráno zahlídl, ale to červený auto, tak jsem říkal, ale, ale. Že poslední jsou vybudí ke spíšenosti. Ale já tam asi na závěr, vole, si projedu na tu vodu. Já jsem si tam toho namazal. Já jsem to jel obráceně, u Kortyše, ale ten úvod jsem nevyjel.